Dobrý den, vítám vás u druhého dílu, který se bude týkat opět těchto dvou zahradních jezírek. Konkrétně budeme přepouštět vodu ze spodního do horního jezírka. Jak poznáme hladinu ve spodním jezírku? Bude to za pomocí hladinového neboli plovákového senzoru, který jsem sehnal ve 230V variantě, protože logo mám zde použito také ve 230V variantě. Jedná se tedy o tento senzor, který má vlastně dvě možnosti zapojení. Buď bude zapojený takto a logická jednička je v této poloze a v této poloze je logická nula, anebo se zapojí takto, což je asi častější varianta, a při zvednutí hladiny jde senzor do logické jedničky. Jinak senzor má dva dráty, hnědý a modrý. Hnědý jde na fázi loga a modrý jde do jedničky. Takže tímto budeme vlastně měřit hladinu ve spodním jezírku a při zvednutí hladiny nám to sepne nějaký výstup, konkrétně výstup číslo 4, kde už bude zapojené čerpadlo. Čerpadlo má výpust touto hadicí a nasávání vlastně tady dole v takovou trubkou. Jinak to čerpadlo je zabudované, není opět vidět. K aplikaci použijeme také CMR modul CMR 2040, který podporuje LTE signál. Ve slotu je umístěna SIM karta. Můžeme se podívat. Tak, hodí nám to chybu, protože SIM kartu vytáhneme. Je to konkrétně tady ta větší varianta té SIM karty. Tak, jednoduše pak zase připojíme, mělo by se to poměrně rychle zpamatovat. Tak, tímto CMR modulem se připojíme přes anténu do mobilní sítě. Máme možnost se připojit i do GPS a sledovat třeba polohu tohoto zařízení, tohoto rozvaděče. Dále CMR modul má dva vstupy a dva výstupy také. A co je zde důležité, tak pokud to nějakým způsobem nakonfigurujeme a nejsme s tou konfigurací spokojení, tak tady je vlastně možnost podržením tohoto tlačítka dole dát ten CMR modul do továrního nastavení. Jinak jak modul, logo, tak CMR modul jsou napojeny do tohoto routeru, kterým se vlastně mám možnost vzdálně připojit k tomuto rozvaděči a zpovzdálí konfigurovat buď CMR modul, anebo vzdáleně programovat a nahrávat ten kód do loga, což i teďka udělám. Takže se mohu připojit do sítě logo Wi-Fi a v klidu vlastně přehrá program. Nejprve začnu tím, že se připojím k síti logo Wi-Fi. Tuto síť si vytvářím za pomocí routeru. K tomuto routeru jsou připojeny komponenty jako logo a komunikační modul CMR 2040. Tak, jakmile jsem připojený k tomuto routeru, tak mohu nahrávat program do loga, ale je zde i možnost, pokud například jste ztratili program z předchozího dílu, nebo ho nemáte v počítači, tak můžete nahrát, uploadovat program z loga do počítače. Je to za pomocí této ikony, ikony loga se šipkou nahoru. Takže pokud ji zmáčknete, nastavíte wireless síťové příslušenství, prohledáte síť, tak najde vám to logo, označíte, potvrdíte, tak a nahráváte program z loga do počítače a jdete zpátky do RAN. Ten program je bez komentářů, tak si v rychlosti doplním. Tento blok programu se týká vzduchování, tento vodotisku a tento nám měřil a škáloval teplotu vody. Takže doplnil jsem si komentáře k blokům, který jsme dělali v minulém díle, a teďka si to doplníme o další blok, který se bude týkat řízení čerpadla. Tak, čerpadlo tedy bude na výstupu číslo 4. A bude nám to spínat hladinový senzor, který je připojený na vstup číslo 1. Dále budeme potřebovat M3. Bude to, představme si, že tohle bude naadresováno zase na nějaké tlačítko na našem webu, který si tvoříme. Takže M3 bude naadresována na nějaký grafický objekt tlačítka.
a spojíme to přes logickou vazbu OR. Tak a přidáme tu ještě časováč. Asi off delay se bude nejvíc hodit. Ten napojíme tady trigger na vstup číslo 1. Tento časováč na OR, M3 na OR a výstup z této logické vazby na výstup číslo 4. Tak a jak to funguje? Chci, aby to fungovalo, že pokud přijde impuls do hladinového senzoru, například se nám zvedne hladina velmi krátce, tak nechci, aby mi neustále spínalo, vypínalo čerpadlo. Chci, aby to běželo, i kdyby ten impuls byl krátký, aspoň 60 sekund. 60 sekund odpovídá snížení hladiny spodního jezírka o 10 cm, takže si tady nastavím 60 sekund. Jinak, pokud chcete nastavit jiný čas, jednoduše zvolíte jednotky, třeba hodiny, v tomto případě bych teda nastavil zpožděné vypnutí na 60 hodin. Tak. Zde si všimněte funkce retentivity. Jakmile to zaškrtnu, tak v případě výpadku napájení celého rozvaděče nebo loga, tak se stane to, že poslední hodnota toho časovače před výpadkem napájení se uloží do retentive memory. Můžeme si to ověřit tak, že stiskneme F2. Vyjde nám ze spoda takové přehledové okno, se ho trošku zvětším. A vidím zde úplně dole, kam tento program, který jsem si vytvořil, mohu nahrát, do jakých verzí loga, tedy 0BA7 až nové logo 8 s firmwarem 4. A vidím zde i průběžné stavy paměti. Takže využil jsem v tomto programu zatím 7 funkčních bloků, maximálně 400. A využil jsem 3 byty z retentive memory. Maximálně mám k dispozici 250 bytů. Dále je zde přehled vstupů, výstupů, vnitřních proměnných a tak dále. Takže zde můžete vidět, jak se vám postupně plní paměť, kolik vám toho ještě zbývá. Tak, můžete si ten program odladit za pomocí simulace, takže teďka je vlastně 13.12, takže máme sepnutý vodotrysk, který je na Q3. Můžeme analogový vstup takhle vlastně ladit. Můžeme zvyšovat tady teplotu a vidíme, jak se nám to škáluje a převádí. A můžeme sepnout vstup číslo 1 velmi krátce a vidíme, že máme neustále sepnuté čerpadlo. Určitě by se hodilo tam dát třeba nějaký blok, který by nám pohlídal to, že pokud se nám rozbije ten plovákový senzor nebo se nám nějak zasekne v horní poloze, tak abychom, řekněme, ubránili plnému sepnutí Q4, aby nám to čerpadlo nevyčerpalo veškerou vodu ze spodního jezírka. Já to řešit nebudu, protože si to budu vizualizovat ještě na web, tento stav, a budu si posílat varovnou SMSku, že mi to seplo čerpadlo. Takže budu tady mít varování až, není potřeba další opatření. Tak, další určitě užitečná funkce je online test. Pokud stisknete tuhle ikonu, tak můžete pozorovat fyzicky to, co se děje v rozvaděči s logem na ploše, vlastně pracovní ploše tohoto programovacího prostředí. Tak, mě to teďka vyhodí takovou hlášku, že program v logu není totožný s programem počítači. Takže nejprve musíme přehrát tento upravený program do loga. Takže použiju tady tu ikonu se šipkou, loga se šipkou dolů. Tak, přehraju program do stopu, do runu. A nyní můžu spustit online test. Program počítače je stejný jako program v logu. A měl bych vidět tady na té pracovní ploše, co se fyzicky děje vlastně s logem. Takže vidím, že je sepnutý vodotrysk, protože logo ukazuje reálný čas, takže mělo by tam být 14:15. To odpovídá tomu sepnutí.
Můžu vidět teplotu vody, pokud stisnu ty brýle. Mohu si dojít k polovákovému senzoru a sepnout ho. Takže když se k němu takhle dostanu a sepnu ho teďka na malou chvíli, tak vidím, že se mi seplo čerpadlo, což je správně. A drží to sepnutí po dobu 60 sekund, takže mi odčerpá tu vodu a zase uvolní ten hladinový plovákový senzor. Takže to by byl online test a podíváme se na konfiguraci CMR modulu. Takže CMR modul je od továrního nastavení nastaven na IP adresu 192.168.0.3 po vlastně prvotní přihlášení, kde zadáte uživatelské jméno admin a heslo admin, tak vás to donutí vlastně změnit heslo. Takže já už jsem to udělal a změnil jsem heslo na logo s velkým L. Tak, dostanete se na takovouhle startovní stránku, kde najdete nějaké přehledové informace, jaký komunikační modul se jedná, jakou má IP adresu, zde je připojený a tak dále. Třeba je zde možnost GPSky, ta nyní není aktivní, protože nemám připojenou anténu. Půjdeme asi rovnou k věci, je tu spoustu informací jako diagnostický buffer nebo nastavení VPN. Každopádně my půjdeme rovnou k věci, k nastavení alarmových SMSek. Takže začnete tím, že si vytvoříte nějakou uživatelskou skupinu. Já tu budu mít skupinu jednu, která se bude nazývat administrátor, bude moje telefonní číslo a přidělím si tady vlastně plný práva k tomuto telefonnímu číslu. A pak si nastavím stejnou skupinu příjemců, zase opět jméno admin, administrátor, tady bude opět moje telefonní číslo. A bude se to týkat posílání a přijímání SMSek. Je zde možnost i posílat maily. Tak, pak půjdete do sekce monitoring. Tak, tady vidíte zase nějaký přehledový informace signálů, které byly nastaveny. Přiřadíte vlastně k tomuto CMR modulu nějaké logo o dané IP adrese a zaktivníte tady tu komunikaci, můžete si to pinknout, jestli ta komunikace funguje, jestli běží. Tady vidím, že už mám jedno aktivní spojení, což je to logo. Můžete nastavit aktualizaci toho procesního imidže 1 až 10 sekund, takže já jsem zvolil jedno sekundový interval. Konstanty nevyužiji. Tak, a tady se nastavují zprávy, které se posílají do loga. Takže já jsem si nastavil jednu zprávu, která se jmenuje Zírko a bude se v ní posílat hladina max. Tedy když mi sepne čerpadlo, znamená to, že spodní jezírko dosáhlo určité hladiny. Tak nastavíte, k jakému nebo na jaký signál to má reagovat. Takže signál se bude jmenovat pumpa. Je k tomu přiřazený výstup číslo 4 na logo base modulu, tedy na té základní jednotce. Tak jinak zde můžete nastavit i vnitřní proměnný, funkční tlačítka, kurzový tlačítka, nějakou variable memory. Tak, na základě tedy sepnutí čerpadla se nám pošle nějaká SMSka, takže tady v eventách nastavujete na základě jakého signálu, tedy signálu z pumpy, tedy z Q4, pokud se změní do jedničky, tedy sepne nám to Q4, changes to one, tak nám to něco vykoná a to, co to má vykonat, to nastavujete v actions, takže vykonej to, že pošleš SMSku. Takže send SMS, kam? Na admina, což je, kde je moje telefonní číslo a message text s názvem Jezírko, kde je vlastně ta hladina max napsaná. Tak a v assignments to potvrdíte. Tady není nic víc k nastavení. Vždycky musíte dát apply po změně jakéhokoliv parametru. Tak, protože jste k tomu připojení, tak se to přepíše, nemusíte nic dál přehrávat.
Tak a ještě nastavíme ve vanu, v sekci van, posílání, řekněme, když pošlete SMS-ku, tak vám to vrátí nějakou informaci. Tak tady na začátku musíte vlastně zaktivovat tu mobilní síť. Pokud máte nějaký PIN v SIM kartě, tak ho se musíte napsat. A pokud tam žádný nemáte, tak to stačí odkliknout. A vlastně se vám tady objeví taková zelená fajfka. Tak tady jsou vlastně nějaké informace o síle signálu. Tak pokud chcete zapisovat nějaké parametry SMS-kou, tak musíte povolit vlastně přijímání těch SMS-ek. Musíte taky povolit nějaké heslo. Já zde mám admin a pak určitě se vyplatí povolit tady ty pozitivní potvrzení. Takže pokud třeba dáte vzdáleně takhle SMS-kou do stop režimu logo, tak budete chtít, aby vám to odeslalo potvrzení, že se to vykonalo. Takže pokud to zaškrtnete a dáte apply, tak to budete mít nastaveno. Tak SMS alias, zde se nastavuje, zde se nastavují příkazy, které vlastně vám něco vykonají. Takže například tento příkaz se vám podívá do paměti loga na pozici V2TV0, kde máte, nebo kde máme uloženou teplotu vody. Takže můžeme se podívat, tools parametr Vmapping, máme zde vlastně uložené tu převedenou teplotu z toho analogového vstupu, datový typ port, adresa 0, je to variable memory, tedy V nebo VM, dvojité V0. Takže teďka krátce se podíváme do manuálu, jak vypadá vlastně ten příkaz. Takže zde se dává nakonec datový typ. Zde je číslo té paměťové buňky a zde je logo otazník. Jo, pokud tady chcete číst nějakou současnou hodnotu. Takže já chci číst hodnotu na paměti 0, takže logo otazník VM0, datový typ port. A na základě čeho to chci číst, bude to, pokud pošlu SMS-ku CMR modulu o znacích teplota všechno malým. Pokud chci zapisovat do loga, tak musím do toho příkazu napsat heslo. Heslo jsem si zvolil admin, pak to oddělím středníkem, status rovná se stop. Takže pokud odešlu SMS-ku o tvaru stop, o znacích stop nebo o znacích run, tak uvedu tu jednotku do stop režimu nebo do run režimu. Opět definice toho příkazu je napsaná zde. Jo. Jinak ten CMR modul má daleko víc různých funkcí, určitě stojí za pročtení celého manuálu. Tak, e-mail nastavovat nebudem a to je vše, co jsem chtěl v tomto CMR modulu nastavit a pak potvrdíte apply, zapíšete do tohoto komunikačního modulu. Tak, v logovém editoru opět ten program nemám nikde v počítači, takže si ho vytáhnu z paměti loga. Vlastně ten web, který jsme si vytvářeli v prvním díle, uložím si ho klidně na plochu. Tak, prohledám síť opět. Tak, našel jsem logo. Potvrdím. Tak, pokud se stane, že nemáte počítač a logo ve stejné podsíti, tak JavaScript vám dočasně přiřadí pro váš počítač IP adresu ve stejné podsíti. Stačí to potvrdit. Takže probíhá přiřazení IP adresy pro váš počítač. Chvilku to trvá. Tak, byla přiřazena IP adresa 192.168.0.253. A nyní můžete uploadovat program logo webu do počítače. Tak, přes vzduch to trvá trošku déle než přes kabel.
Tak a jsme tam. Takže já si ten program, ten web, který jsme si vytvořili v prvním díle, rozšířím o čerpadlo, takže si ty bloky takhle jednoduše namnožím. I text. Tak. Tady si přiřadím M3, která mi má spínat to čerpadlo, tu Q4. Komentuji si to čerpadlo. A vlastně si tady dám ještě nějaký text, aby bylo jasné, že zde se koná ovládání. Tak, zvětším si ho. Tak, za pomocí těchto grafických tlačítek ovládám vzdáleně jak vzduchování, vodotrysk nebo čerpadlo. Tak a zde níže se bude zase monitorovat, takže si dám monitoring, zvětším si to zase na 36 a tedy teplotu vězírku mohu pouze pozorovat a dám si tady k pozorování ještě Q4. Takže dám si jak ovládání čerpadla, tak i pozorování. Přiřadím si to na Q4. Tak a dělám to kvůli tomu, kdyby náhodou se senzorem cokoliv stalo a to čerpadlo by jelo delší dobu, než je nutné, tak abych o tom věděl, protože mi to přišlo varovnou SMSku. A pak se podívám třeba na mobil a můžu vidět, že to čerpadlo je furt ceplý, tak ho vzdáleně jednoduše vypnu, anebo SMS-kou stop do CMR modulu vlastně provedu kompletní stop celé technologie. Tak a můžu nahrát program do loga. Tak prohledám síť. Tak. Nahrávám tento web vytvořený do loga. Tak, program máme vytvořený. Jdeme se podívat, jak to funguje. Takže, program máme nahraný v logu. CMR modul máme nakonfigurovaný na posílání SMSek, takže teďka zbývá už jen zapojit pumpu na Q4. Zároveň si vytáhnu mobil, kde uvidíme ty SMSky. Takže pumpu zapojíme na Q4. Tak mám to tady zase jenom tak provizorně. Takhle. Tak. A jakmile sepnu plovákový senzor, tak by mi to mělo poslat SMS-ku hladina max a zároveň mi to zapne čerpadlo, které mi bude přečerpávat vodu ze spodního do horního jezírka. Takže můžeme se podívat, když se otevřu SMS-ky, tak při sepnutí. Tak, hladina max a čerpadlo přečerpává vodu. Tak. Jakmile napíšu teplota, všechno s malým, tak by mi to mělo odeslat aktuální teplotu, kterou měřím tímto senzorem PT100. Tak, chvilku to trvá. Tak, takže ve spodním jezírku je teplota 16 stupňů a můžu i ten proces zastavit, pokud napíšu stop. Tak, vyplo mi to logo. Logo šlo tady do stop režimu, mohu ho zase jednoduše zapnout ranem. Zde vidíte potvrzení toho, že ten příkaz prošel správně. A pokud pustím run, tak zde by mělo vidět, jak sepne logo. Seplo ukazuje zase datum a čas.
a run proběhl také správně, takže logo zase běží. Takže to byla ukázka ovládání, řekněme, čerpadla za pomocí hladinového senzoru, posílání nějakých alarmových SMSek, ale i řízení režimu loga na základě SMSek, a budu se těšit u dalšího dílu. Díky.